Lékárny Bonate věnovaly Karlovarskému kraji 50 000 roušek. Přestože se covidová situace lepší a v Karlovarském kraji je nyní nejméně nakažených z celé republiky, nadcházející vlna rozvolňování se bez ochranných pomůcek neobejde. V pondělí 10. května převzali symbolický šek a balík roušek od jednatelů lékáren hejtman Karlovarského kraje Petr Kulhánek a jeho náměstek Dalibor Blažek. Byli jsme kontaktováni ze strany společnosti Lékárníci 95, která provozuje řadu lékáren nejen v Karlovarském, ale i v Plzeňském a Ústeckém kraji, a byla nám nabídnuta právě možnost darování 50 000 roušek, což je bez pochyby výborná věc, ať už co se týče toho morálního rozměru společensky odpovědné firmy, i co se týče toho praktického dopadu, kdy my ty roušky můžeme použít pro všechny, kteří je mohou potřebovat, ať jsou to děti ve školách, zájmových kroužcích, v seniorských zařízeních, v řadě dalších služeb. Lékárny Bonate fungují jako řetězec lokálních západočeských lékáren. Ty v době ustupující pandemie chtějí podpořit především lidi ze západu. A není to zdaleka jejich první charitativní počin. Chtěli jsme podpořit kraj, protože naše společnost působí převážně v Karlovarském kraji a máme nějakou firemní kulturu a zodpovědnost, tak aby jsme pomáhali lidem. Snažíme se pravidelně pomáhat, ať už je to v rámci nějakých darování. Podpořili jsme teďka hospic, podporujeme nemocné děti. V minulosti jsme podpořili holčičku, která byla onkologicky nemocná, a podpořili jsme chlapečka, který měl nemoc motýlých křídel. Já mám k Karlovarskému kraji opravdu hodně blízko. Neumím si představit, že bych tady nemohl pobývat. Jsem tak nějak jako asi geneticky jsem vázaný a s krajem spjatý, takže pro mě je Karlovarský kraj domov. Zaměstnáváme zhruba 60 lidí, takže máme i nějakou společenskou odpovědnost. I když nás krize zasáhla, tak jsme krizi ustáli, si myslím, se styčenou hlavou, kde jsme nemuseli nikoho propouštět. A další věc je, že chceme teďka otvírat nové lékárny a ještě podpořit víc dostupnost i lékárenský péče v kraji i na těch odlehlejších místech. Musíme zaklepat, situace v Karlovarském kraji je týden od týdne lepší, už jsme na minimálních hodnotách, co se týče nově nakažených za 7 dní. Zároveň nám rychle roste proočkovanost, jsme vlastně na první pozici v rámci krajů České republiky. To je určitě zásluha celého koordinačního týmu očkování i všech, kteří se na očkování podílejí, ať jsou to lékaři, administrativní síly, dobrovolníci. Takže ta naděje, že se vracíme do normálního života, už je tady a my se těšíme, že bude krásné léto, pokud možno bez výrazných omezení.